89, 17. listopadu. Na národné třídě jsem byl čestě zraněn. Dostal jsem pendrekem, tak jsem byl asi 14 dní v komatu a všichni ty v parlamentu, co byli, si dali 60 000 odměny. Já s frakturou lebky se dostal 6 800 korun československých. To jsem se cítil velmi bezmocný. Kdo jste? Tak jmenuji se Jaroslav Golecký, pocházím ze Slovenska, 40 let bylo teďka v listopadu, co žiju v Praze. Bohužel jsem ročník 1959, to znamená, že mi je 64 let a dostal jsem se do tíživých situací. Momentálně bydlím na ubytovně, která patří magistrátu hlavního města Prahy na Zličíně. Jaké jste měl dětství? No, tak já to mám zložité. Moje dětství je velmi zajímavé a vydalo by na několik knih a na několik televizních seriálů. Tak ve stručnosti aspoň. Mám 8 sourozenců, to znamená, že pocházím z 9 dětí. Já osobně pocházím z dvojčat. Já těch vzpomínek mám strašně moc, takže neumím se rozhodnout nebo takhle z fleku vybrat nějakou. No, ale moje vzpomínky se vážou k několika věcem. Za prvé k vlastní rodině, pak jsem 4 roky byl na Salaši v kuse. Když mi bylo 8 let, tak jsem měl na 2 měsíce na cezletní prázdniny na Salaš k ovcím. A po 2 měsících jsem se měl vrátit. No, lenže ten můj pobyt se tam zdržel na celé 4 roky. Rád bych vám ve stručnosti popsal, nebo řekl, jak tam probíhal jeden den. Tak začneme ráno. Ráno jsem o 3:30 nebo ve 3:45 stával. Ve 4 hodiny nebo těsně po 4 se začaly dojít ovce. Já jsem byl v tom košiari, mal jsem bičík, naháňal jsem ty ovce. No a mal jsem takovou povinnost, těch bačů, když dojí, tak jich je tam 5 nebo 6, tak jsem mal na starosti každému zhruba po 15 minutách nalít půl deci borovičky. Keď se podojilo, to trvá 2 hodiny, to znamená v 6 hodin byly ovce nebo něco po 6 ráno podojené, tak jsem se musel najíst, aspoň něco, a ten Salaš byl třeba 5-6 kilometrů od vesnice, tak jsem musel pěšky do školy. No, přišel jsem do školy a protože ovce se dojí ráno, v poledne i večer. Jo, tak večer zase, keď se podojilo, tak bačové se taky chtějí najíst. No a vypije se tam litr nebo 2 litry borovičky, tak jsem každému nalíval do půl decáku. No a tím pádem jsem vlastně spával jenom 4, možná 5 hodin, ale většinou 4, lebo bačové šli spát až ve 12. Málo kdy v 10 hodin večer jako zalehli. Jo, takže jsem byl nevyspaný, ráno jsem přišel do školy, sadl jsem si do lavici, no ještě tak první hodinu jsem vydržel a potom jsem 2-3 hodiny spal na lavici, protože jsem prostě trpěl nedostatkem spánku. A byl tam ještě takový problém, že ze začátku žádný spolužák nebo spolužačka se mnou v lavici nechtěli sedět, protože jsem smrdil ovčím hnojem od ovci a dýmem z kolíby, že jo, protože v té kolibě se vyrábí sýr. No a potom jsem se po 3 hodinách probudil, nějaké 2-3 hodiny jsem teda byl schopen vnímat, jaký učitel jakou vládku probírá. No a keď bylo 12:30, tak jsem prostě ještě mal být hodinu nebo i dvě ve škole, ale já už jsem prostě musel jít do obchodu, koupit 3 litre borovičky, chlapům nějaké jídlo. Většinou to bylo nějaké lečo nebo lanšmit, 2 chleby nebo 3 chleby, 2-3 litry borovičky. No a v tom batěhu jsem 7 hodin šlapal na ten Salaš. Jaký jste měl vztah s rodiči? No tak co vám mám říct, 9 dětí. No. Tak my jsme mali, táta mal ložnicu a všichni jsme vlastně spali v jedné místnosti.
Jo, to znamená, že ještě 3-4 děti spálí s tátou a s mámou, jo, ty nejmenší. Víte, v 5-6 letech, 7 letech, ještě nějaký rozum nemáte a žádné neexistovalo, že by jsme, ani jsme nemali kde si nějak hrát nebo kreslit a podobně. Takže mně se o tom jako těžko vykládá, jaký jsem mal do 8 let vztah s rodičmi. Těžko. Můj otec byl opuče úplně jednoduchý, chudý člověk, byl sice velice pracovitý, jako dělal u popelářů, tam už chodil ve 4 taky ráno a v 10 už byl doma, mal koně a šel do lesa pracovat, aby mal ještě výdělek. Nemali jsme pračku nic, ani vodu prostě na zahradě. Prostě musela vařit a prát. Jak jsi se dostal do Prahy? Vyštrachali někde v nějakých spisech Klementa Gottwalda, Kléma, jak mu já říkám. Vyštrachali, že má mít stavbu mládeže, protože předtím taky jako bylo prej z jeho popudu toho Klementa Gottwalda, prezidenta, bylo několik staveb mládeže, například elektrárna Tušimice, nebo elektrárna Mělník, nebo trať mládeže na Slovensku, mezi Zvolenou a Banskou Štiavnici, Hronská Důbrava například, jo? To byla hned po druhé světové válce. Stavba mládeže. No tak oni vyštrachali, že stavbu mládeže má mít i Praha. No a protože já jsem byl docela aktivní v SSM, jo, tak mi nabídli jako okresní nebo krajský výbor SSM, že v Praze je stavba mládeže a že by si přáli, aby jsem tam reprezentoval svůj okres a město Banská Bystrica. Tak jsem přišel na stavbu mládeže a to bylo v roce 83 a to už se de facto Barrandovský most otvíral, dokončoval. No, ale na té stavbě mládeže jsem dlouho nebyl, protože já jsem mal vždy nějaké problémy, nebo jsem s něčím nesouhlasil, tak má z té stavby mládeže vyhodit. Ale ještě bych chtěl předtím podotknout, že pak se z toho stala mezinárodní stavba mládeže. Přišli Komsomolci, to znamená ruský SSM, přišli Poláci, co si pamatuju, a myslím, že ještě i Bulhary. Jak jste vycházel s komunistickým režimem? Prostě já jsem už v 18 letech se stal kandidátem KSČ. Tam musíte mít ručitele, kdo za vás dává záruku a navrhuje vás do členství. A ta kandidatura trvá 2 roky. No a jeden z kandidátů byl ten pan ředitel školy, druhý byl pan elektrikář, můj trenér fotbalovej a třetího si už ani nepamatuju, 3 ručitele jsme měli. No a po 2 rokoch té kandidatury v KSČ, buď se osvědčíte nebo neosvědčíte, buď vstoupíte do strany nebo do strany nebudete přijat. No. A představte si, že já jsem byl kandidátem 2 roky a 9 měsíců. A nějakým, nevím, ani jsem potom nepídil se, má do té strany jako vzali, ale vždy jsem tam měl problémy. Protože já jsem si prostě říkal svoje názory a moje názory se nelíbily nikomu. Hlavně ty, co zažili druhou světovou válku a podobně, a co byli v té straně už, já nevím, 30 let nebo 40. My jsme stavili velikou stavbu, velikánskou nemocnici, která se stavila přes 20 let. Krajská nemocnice, velikánská. No a dělali se tam různé věci. Prostě nezakryl se například cement a pršelo. No a ten cement, půl auta nebo celé auto, když to bylo 2 dny na dešti, stvrdnul. No a tak my jsme byli, já si to už nepamatuju, jak se to jmenovalo, nějaký klub mladých, mali jsme foťák od SSM, no a my jsme ty všechny možné, jak se zasypávají cihly, ten cement, jak to vrne, jo, a jak ho pak buldozer zahrnuje, no to jsme všecko jako nafotili, no a říkali o tom, no a předseda strany mi říká, že mám držet hubu a krok, že mi ještě neusknul glej na stranické legitimaci a
od toho jsou tam jiní lidi, aby říkali, co strana dělá, jak dělá a proč to dělá. Účastnil jste se sametové revoluce? 89. 17. listopadu jsem šel na demonstraci, protože byl jsem sice ve straně, ale byl jsem velký rebel, jak říkám. Už jsem asi rok a půl nebo dva neplatil ani členské známky. A prostě na národné třídě jsem byl čistě zraněn. Dostal jsem pendrekem, najprve jsem si kryl hlavu, takže jsem dostal pendrekem přes hřbet ruky nebo prstů. No a samozřejmě byla to veliká bolest, tak jsem prostě ruku dal dole a tou druhou jsem si zmáčknul tu ruku a v zápěti jsem dostal obrovským pendrekem po hlavě. No a výsledek byl takovej, že si pamatuju jen, jak jsem padal na zem a že jsem se počúral. Jo, cítil jsem teplý, teplo v rozkroku. No a pak ma nějakým způsobem z toho podloubí vytáhli a nějaký chartista, tam ještě do mě kopali taky ty mladí policajti, řekl, že mi pomůže. No, no a pak jsem se dozvěděl, naložil ma do auta a odvezl ma do Všeobecní fakultní nemocnice. A povím vám takovou perličku. Dostal jsem finančně odškodnění, protože jak odškodnění jednak za ublížení na zdraví a zničený v oblečení. Protože ty policajti ma tahali jako po tom asfaltu nebo po těch kostkách v tom podloubí, jo, jak je ta Mikulanská, tak mi dali dohromady 6800 korun odškodné. A len tak pro zajímavost. V té době byl minister vnitra Jan Ruml mladší. A představte si, že existovala komise 17. listopadu 89, která toto měla vyšetřit, všechno. To znamená, kdo velil, kdo je zodpovědný a tak dále. A oni za rok nebo za dva nevyšetřili nic, ale všichni ty v parlamentu, co byli, si dali 60 tisícové odměny. Já s frakturou lebky se dostal 6 800 korun československých. Neskutečné. A tu komisi vedl Ruml starší. Komise 17. listopadu 89. Bylo jich tam asi 15 těch poslanců. A každý dostal 60 tisíc. A nic nevyšetřili. A dokonce jsem byl, ještě v nemocnici byli za mě, byla prokuratura, sepisovali asi 12 stran strojem. A pak jsem byl u vojenského vyššího soudu v Táboře svědčit proti plukovníkovi Tomašovičovi, jo, který velil tomu zákroku na národní třídě. Jak to snášela vaše rodina? No já vám to povím, to je úplně jednoduché. Jo. Prostě byl jsem ženatý, mal jsem syna, který mal jít za rok do školy a prostě moja manželka se chtěla se mě rozvést. A rozvod se měl teda velmi těžce, jako, jak bych to řekl, zatočil. Prostě pro mě život svým způsobem ztrácel smysl, protože já jsem si myslel, že dobře budeme rozvedeni, budu chodit za Adamem, když se mi zachce, dá mi ho, když se mi zachce. A ono to tak nebylo. Ona mi ho vůbec nedávala. Jo? Já jsem prostě jenom chodil na jeho hokejové tréninky. To byla jediná možnost, když jsem se s ním mohl potkat a vidět. Jak se vám žije dnes? Ha, to je dobrá otázka, jak se mi žije. No. Podívejte se, já jsem si vědomý, že za 4 nebo 5 měsíců mi bude 65 let. To znamená, že už mám téměř život za sebou. Já už nevím, či budu žít rok, dva, pět, nebo 10, nebo ještě díl. Nemám nejlepší zdraví,
Mám cukrovku už asi 15 let, z toho 5 let si pichám inzulín. Jo. Mám problémy s kolenama, s kloubama, s kotníkama. Mám na obou nohách mám ostruhy, hrozně velké. Jo. Je, prostě na levé noze má ostruha 12 mm, na pravé noze 7 mm. Ono se to údajně zvětšuje. Byl jsem na ozařování, myslel jsem si, že to ozařování slouží k tomu, jo, že prostě ty výrůstky to ozařování zničí, ale nakonec jsem zjistil, že se to neroztopí nebo neroztaví tím ozařováním, ale že to jenom zmírňuje bolest. Jo, protože to je jako kdybyste měla v patě nějaký žebík. Tak vypadá ostruha. Jo. No a v kolenama mám taky velké problémy. V obou kolenech ma to pichá někdy od spodu nahoru, někdy ze zvrchu dole. Někdy mi to jde i do kyčle. Dokonce začíná bolet posledné 2 roky. Pánev, jo, tam má taky jako keby jsem elektrický proud měl. Jo, prostě hrozná bolest. Jo, netrvá dlouho, ale třeba kvůli těm ostruhám nemůžu ani spát, protože má to budí v noci, doslova si připadám, někdy mi to tahá i achilovku, jako kdyby se mi zahryzl do paty, no, já nevím, jak bych, já to řeknu, to je nejlepší, jako by mi tam hryzl potkan. Jste smířen se smrtí? No, neřeknu, že čekám na smrt, ale abych vám pravdu řekl, já jsem už velké cíle ve svým vzhledem k věku i zdravotnímu stavu nekladu. Věříte v Boha? To je taky zajímavá otázka. Protože jsem byl komunista, tak jsem byl ateista, že jo? Ale že bych věřil v Boha, to říct taky nemůžu. Ale že mezi nám nebem a zemí něco je, si myslím, že asi na tom něco bude. Máte nějaký sen? Tak sny by jsem měl, to je jedno značně. Tak zaprvé by jsem chtěl bydlet ne na ubytovně, protože, ale chtěl bych bydlet ve svém bytě. Úplně nejlepší by bylo, kdyby jsem měl někde u vody nějakou chaloupku a kdyby jsem tam měl nějakou lodičku, jo. Alebo nemát chatu, ale nějakou loď, kde by byla kajuta, kde by se mohl bydlet. Jo, a tak plavit se po Vltavě, nebo dokonce ještě někde dál, nebo třeba na Lipně, nebo na Orlíku, nebo na Slapech. Bavilo by mě to, ale není to tak jednoduché, prostě. Jsou sny, které si můžete splnit a jsou sny, které nikdy nedosáhnete. No. Chtěl byste něco vzkázat společnosti? Určitě by jsem chtěl něco důležitého říct. Já jsem vůbec o tom nevěděl, ale když jsem chodil mezi bezdomovce, nebo jsem byl i na armádě z pásy, dokonce jsem tam bydlel, bezdůvodně mě po půl roce vyhodili, měl jsem tam bydlet rok. To samé se mi stalo na Naděje, Husický, kde ma opět, ale doslova bezdůvodně vyhodili. A to už jsem pracoval, našel jsem si práci. Ale dozvěděl jsem se, a hlavně protože poslouchám rádio, jo, že existuje možnost získat sociální byt pro sociálně potřebné. Jsou tam do toho zahrnutí zdravotně znevýhodnění, zdravotně postižení, matky, samoživitelky, jo, nebo prostě ano. A prostě podal jsem si žádost na magistrát i nad Prahu 2, kde mám dodnes trvalý pobyt. A najprv mi to zamítli na Praze 2 a napsali mi asi takhle, paní radní, Bakaláš Kašická napsal, přesto všechno, že splňujete veškeré podmínky k
přidělení sociálního bytu, vám ho nemůžeme přidělit, protože máte dluhy a exekuce a my nejsme si jistí, že budete schopen platit nájemné. No, tak já jsem tam po roce, nebo tak nějak, když jsem se dozvěděl, že mi to zamítli, jo, jsem se tam dal k paní radní nahlásit, ta si k tomu přizvala vedoucí bytového odboru a paní, která má na starost přidělování těchto bytů, které jsou v sociální nouzi nebo sociálně potřebným. A prostě já jsem jim řekl, že jak je to možné, že k tak vážné záležitosti a věci si má ta bytová komise nepozvala, jo, aby jsem prostě, aby ma viděli, kdo jsem, co jsem, jo, aby se ma mohli na cokoliv zeptat, ale že to prostě jenom takhle od stolu, sami, bez toho, aby ma viděli, poznali, položili mi jakékoliv otázky, takže mi to zamítli. No, ale já jsem psal dopis panu primátorovi MUDr. Zdeňkovi Hřibovi a představte si, řekl jsem, že vím o korupci na bytovém odboru, že mám na to důkazy a další indicie a že chci vypovídat nejenom před ním, ale za spoluúčastí kontrolní a revizní komise. Vysvětlím, proč kontrolní a revizní komise, protože tuto funkci zastává opozice. A žádal jsem a psal jsem v dopise, že chcem, aby byl z toho pořízen zvukový záznam. Představte si, pan primátor mi za 180 dní na můj dopis neodpověděl. Nepozval mě ani jeho sekretariát, ani jeho poradci, nikdo. Takže takovouhle máme demokracii 34 roku od takzvané sametové revoluce. Tak já jsem nebojoval, alebo svůj život možná jsem nenasazoval na to, aby jsme mali takovou demokracii. Má povinnost se setkávat se svýma voličama a má mít jedenkrát v týdnu 2 hodiny nebo 4 hodiny, aby přijímal obyčejné lidi. A zjistil jsem, že to tak není. No, tak dopovím vám ještě tento příběh, aby byl celý o tom sociálním bytě a povím vám, proč žádám. No, protože sociální byt proč? Ano, bydlím na ubytovně, který patří magistrátu, na Zlíčíně. Ano, bydlím sám na pokoji, jo, ale máme společné záchody, společné sprchy, společnou kuchynku. Kdyby tam byli lidi, kteří mají hygienické a sociální návyky, tak by bylo by to OK. Často jsou zadělané hovinkama, exkrementama, záchody, mísy, i před dveřma, i na chodbě, dokonce někdo chodí čůrat do kuchyně na podlahu, jo, krade se tam, jo. Já jsem už přišel od vanerezové hrnce, já jsem přišel, keď jsem si pekl řízky, musel jsem si odběhnout, no a oni mi mezi tím 6 upečených řízků normálně zebral si. Prostě tam jsou lidi oproti mne, kteří jsou 10, 20 let na ulici, kteří jsou alkoholici. Taky tam 4-5 lidí umřelo, nejmladší 43 let, pak 46 roční, pak 56 roční. Je to velmi těžké žít s nějakýma lidma, kteří nemají, ještě jednou zopakuji, a ani nic nevědí. Povím vám to, jak bych to řekl, jsou hloupí, to slovo. Jsou tupí, hloupí, nedá se nic bavit. Ani o kultuře, ani o politice. Někdy trošku možná o sportu. S některýma. Ale ty lidi ráno stanou a už myslí na to, či si jde koupit plaskačku vodky, nebo půl litra vodky, nebo 2 litry vína, nebo 4 litry vína. Kolik má? A víte, já beru taky hmotné dávky. A při dnešní inflaci a dnešních cenách potravin, to se z toho nedá vyžít.
To by jsem si přál, aby nějaký poslanec, že z 5900 korun hmotné dávky žil. To znamená, nakupoval si jídlo, oblečení, hygienu, šampony, holení, voda po holení, nějaký krémy, zubní pasty. To by jsem chtěl vidět, či by to dokázal žít. Nedokázal. Jsem přesvědčený, že nedokázal. Ale nedopověděl jsem ještě celé. Takže představte si, že když jsem zjistil, že ten magistrát nekoná, ten primátor ma nepřijal, začal jsem to teda bombardovat. Poprvé jsem se začal ozývat po 60 dnech, pak po 90 dnech, pak po 120, po 150 dnech. Jo? Psal jsem dopisy, jo? Protože je tam nějaký právní odbor. Ty se obrátili, že primátor je pověřil právní odbor. Jo, tak jsem komunikoval s ředitelkou, nebo zastupující ředitelkou právního odboru. Jo. No a když ma nepřesvědčili, nic se nekonalo, ani s primátorem, ani s jeho sekretariátem, tak jsem se obrátil na poslance za ANO, panem Patrichem Nacherem, kterýho zviděný několikrát jsem potkal, dokonce jsem mu děkoval, že bojuje proti bankovním poplatkům, až pak vstoupil do politiky, zdál se mi jako seriózní, fajn člověk, a i zdá se mi dodnes, tak jsem se obrátil na něho a nebudete mi věřit, ten člověk se mu napsal a do 45 minut mi e-mailem odpověděl. Dal mi dvě jména, na Praze 2 na místostarostu a na magistrátu, na zastupitele magistrátu, jo, na které se mám obrátit, aby mi pomohli řešit moji bytovou situaci. Přišel jsem tam v pondělí a já říkám, dobrý den, prosím vás pěkně, já se jmenuji Golecký Jaroslav, pan Nacher má posíla za vám. Ano, já vím. A říká mi, já vás nemůžu přijmout, já tu mám jednání. No a teď, abyste pochopili, jaké mám uvažování já, nebo charakter, nebo na jakých principech stavím já svoje rozhodnutí nebo uvažování, tak vám to povím, to je úplně jednoduché. Já jsem panu Kolářovi řekl, pane, dneska je pondělí a středa, jsou dva úředné dny, kdy máte sloužit nám, občanům. Máte být k dispozici. Ty svoje schůzky si dělejte úterý, čtvrtek, pátek. Takhle jsem mu řekl. Promiňte, že vám to říkám, jsem mu řekl. Promiňte, že jsem vám to řekl, ale je to tak. Já ano, přijdu k vám. Jindy. Ano, pane Golecký, já si vás objednám. Chcete znát výsledek? 6 měsíců se mi neozval ten dotyčnej. Nepozval ma na jednání. Protože dohoda byla, že on se podívá na moje žádosti, půjdeme společně za novou radní, ale on ma za 6 měsíců nebo 7 měsíců nepozval na žádné jednání. A to samé na magistrátu mi doporučoval ten zastupitel, který je mimo jiné v tom nejdůležitější, v tom kontrolním revizním výboru je, mi řekl, že mi s paní Užený, která byla předtím starostkou Prahy 2 a teďka je radní na magistrátu a zároveň náměstkyně primátora a zároveň poslankyně, tak mi slíbil, že mi s ní sjedná schůzku. Za 7 měsíců taky ničemu nedošlo. A to jsem ho už po druhé volal, nebo jsem mu napsal dvě věty. Pane, prosím vás, čekám na tu schůzku s paní magistru Užený. No. A myslím si, že ten systém, který byl na magistrátu, přidělování sociálních bytů nebo sociálně potřebným samoživitelkám, zdravotně znevýhodněním, byl dobrý a paní Užený po nástupu asi po 2 měsících řekla, že se to bude dělat úplně jinak. A nezlobte se, poslední větu k tomu, co chci říct, nezlobte se, já jsem si vyzjistil, například na Prahe 2, se jim mají 3000 obecních bytů, nejvíc v celé Praze, ročně se jim uvolní 100
180 bytů, opakují 180 bytů a oni dají ročně 2 nebo 3 byty sociálním potřebným. Tak si kladu otázku, komu se dávají ty ostatné byty? Ano, vím, že některé jdou elektronickou dražbou, že si o to může žádat Němec z Evropské unie, Holanďan, Slovák, Polák, to je úplně jedno. Nemají přednost český občané. Jo? A byty se prostě nestaví 25 roku nebo 30. Naposledy se postavili městské byty na Zbraslavi, asi 500 nebo 600 bytů, ale pro obyčejné pracující lidi nebo i ty potřebné, ne. To byly byty, které si zabírali pracovníci magistrátu a různých městských částí. A samozřejmě, že to byli většinou vyšší úředníci, že to byl, já nevím, vedoucí oddělení, nebo ředitel odboru, nebo radní, nebo místostarosta a podobně. A 25 roku se žádné obecné byty, nebo byty pro sociální potřebné, které jsou v nouzi, nestavají. A ústava přitom říká, že každý má právo na bydlení. Změnil byste něco ve svém životě? 100% by se změnil. Nemůžu se smířit, nebo těžko jsem se, 10 let jsem se smířoval, že jsem se rozvedl. 10 let mi trvalo, než jsem se smířil, že jsem byl členem KSČ. No a takových 10 let mi trvalo, než jsem se srovnal s tím, že se Československo rozpadlo. Toto jsou 3 nejdůležitější věci. No. Rozvod, členství v KSČ, rozpad republiky. Teď už jsem s tím srovnaný, ale doopravdu, přiznám se vám, 10 let se mi to, všechno toto, co jsem měl, 10 let mi trvalo, než jsem se s tím srovnal. A povím vám ještě to, že navštěvoval jsem psychiatry a podobně, ale málo. A nikdo se mi nevěnoval, nikdo mě nehospitalizoval, nikdo mi nedal žádné medikamenty. Nic.